Ahoj, vítám vás u nového videa. V jednom z předchozích videí jsme řešili ty nejlepší knihy roku 2018. Ale to nejlepší, to, co se nám nejvíc líbilo, to je přece jenom hodně osobní. Takže já jsem se rozhodla podívat se na čísla, tedy přesněji na ty nejprodávanější knihy roku a ty vám tady teďkon ukážu. Tímto videem já bych vám chtěla také velmi poděkovat za celý tým knižního klubu. Bez vás, jako bez čtenářů a bez odběratelů knižního klubu, bych nikdy podobný seznam nemohla sestavit. Je pro nás až čest vytvářet knihy, které mají tak velké množství čtenářů a tak velkou oblíbenost. No ale vrhneme se na ten hlavní seznam. Mám tady knihu, kterou jste ji rozhodně nečekali. Je to Šelma. Šelma je prostě všude a všem se líbí. Šelma je i podle mě úplně skvělá, má nádhernou obálku, napínavý děj. Prostě Šelmu chcete mít, chcete si ji přečíst a chcete být na vlně tohohle toho trendu. Šelma se totiž letos fakt povedla. Pro mě jeden z nejlepších thrillerů roku 2018. Pak tady mám další thriller, který podle mě překonal svůj první díl, což je Hadrový panák, a to je Loutkař. Ono hodně často ty druhý díly bývají takový jako nudnější, slabší, potom prvním, co vždycky vystřelí, bývají dost často i vycpávkový. No, ale Loutkař, to je prostě perfektní pokračování, možná ještě lepší kniha než ta první. Daniel Cole ukázal, že psát prostě umí, ač jako lehce morbidně, ale umí. A pokud máte rádi takový jako drsnější thrillery, tak vám Loutkaře doporučuju. A na vlně thrillerů pokračujeme. Rok 2018 byl hodně thrillerový, byl takový jako obrovský trend. A Někdo cizí v domě pokračuje na takové té vlně Dívky ve vlaku a Zmizelé. Pokud by vás někdy zajímalo, co znamená tady ta značka bestseller, tak to znamená, že tyto knihy jsou hodně prodávané v zahraničí, jsou bestsellery a tím pádem dostávají tuto nálepku a posílají se i na český trh s tím, že nejspíše budou dobře prodejné, protože velké množství čtenářů už v zahraničí bavili. No a v tomto videu vlastně uvidíte, že se to jako potvrzuje. Ale zpátky k Někdo cizí v domě. Tato kniha má napětí, tajemství, takovou tu vypravěčku, které nemůžete tak úplně věřit. No a klasicky, konec vás prostě dostane. Rok 2018 byl opravdu hodně o napětí. I když se na trhu objevila kniha, kterou jsme očekávali, hodně očekávali, a to je Panský dům a jeho dcery. Druhý díl rodinné ságy. Tento díl se teda prodával neskutečně. On totiž obsahuje podle mě úplně všechno, co potřebujete od románu. Je tam rodina, dědictví, milostné intriky, láska, hledání štěstí a zároveň je tam i druhá světová válka. Takže to obsahuje úplně všechno. Pokud si v tomto zimním období chcete udělat nějakou jako pohodičku, vzít si čaj a přečíst si nějaký opravdový román s velkým R, tak vám Panský dům jakožto ságu vřele doporučuji. A zakončila bych to autorkou, o které jsme natáčeli i speciál. Je to Jojo Moes a toto je její Zakázané ovoce. Tato kniha má nejenom přátelství, cit, lásku, možná trošku jinou podobu lásky, ale zároveň se odehrává ve dvou časových rovinách a tím je tak jako ozvláštěna. Autorka před každým příběhem, který píše i v minulosti, z toho hodně nastudovává a je to na té knize znát. Zároveň taková ta romantika, oddechovka, opravdu román, který vám ale jakožto čtenářovi nebo čtenářce přesune něco do i jako vašeho života. Pokud autorku ještě neznáte, tak vřele doporučuji, třeba moje babička ji úplně miluje a nebylo pro mě překvapení, že zrovna tato kniha a tato autorka se dostala do výběru těch nejprodávanějších knih. Já děkuji za pozornost a doufám, že se vám video líbilo. Dolů do komentářů nám napište a nebo dokonce nám vyfoťte knihy, které z tohoto výběru také máte. A mějte se krásně. Ahoj!